zamáváme písničku. Poslechte si tady u nás, zamáčkněte slzičku. My vám za to velmi rádi předneseme básničku. Ilona Borská. Já vím, co se doma chystá. Těsto jako bílý šnek, poulí očka rozinek. A těch vůní, nejméně 300. Naše máma totiž peče. Když se těší, den se vleče. Vleče se tak líně, jak by umí splastelně. Já už večer škrtám čárky, když mi zaklí z velké skříně. Je to jasné, jsou tam dárky. Pro bráchu i pro mě. Stromek tajně vodí v domě, zase po roce. Venku vločky kroují těše, na okno mráz prsten kaše. Budou Vánoce. Yeah.
pes mu povídá, pojď se mnou, brachu, k nám, štědrém večeru nebá bych nikdo sám. Toulavý člověče, bez mých jednoduch pešlící máma, usmaží to nebreže zeměnou. Známe si hodní muž, budeme veselí, však i psí Ježíšek kýně smadělí. Člověk je jako pes, když ho má někdo rád, chce se mu stotačit, ermo akorát. Tulák šel za panem a za čtvrt hodiny usedl ke stolu v kruhu psí rodiny. Jedliška svítila a došlo na dárky, našli mu zánovní papuče z almárky. A byli veselí, zpívali koledy, cukrovým na míse obešli sousedy. A tulák skotačil s malými štěňátky, byly to Vánoce z hora z polávky. Člověk je jako pes, to nikdo nezmění, až na to, že nemá ocásek vrtění. Thank you.
Osnaté barbore, leží vás už na dvoře. Přišli na Mikuláše, neopadá sníh, bude příští rok hodně hrasu. Lupije, noci upije a dne nepřidá. Jsou v době o Vánocích plny rampouků, bývají o Velikonocích plny kočiček. Lepší Vánoce, přeskuté než tekuté. Jednatá štědrovečerní noc má velikou moc. Padá-li na božího vánoční sníh, hodně obilí bude na polí. Vyfoukali svatý Štěpán bláto, bude pěkné jaro. O Silvestru papeži snížek již poleží. Na nový rok déšť, o Velikonocích sníh. Děle na tři krále jasno, zdaří se všem. Jakém osel stál. Co tak zivíš, to nic není,
tak šli spolu, končil den, oslí tvrdí ocasem. Zasesl se a v té chvíli zlaťáky z něj umelili. Oslíku, že lidi, já jsem zbohatlý, hned zastavím u hospody, dobře usypávské hody. Chceš se najíst a pak ztratit? Ukaž mi, čím budeš platit. Janek vstal, pak krásného osla poplácal. Otřes se oslíku milý. Zlaťáky jen zazvonili. Hostinský se zlomil v pase. Zácný pane, píchnu prase, bude ovár jindrince, salám, taky krkovice. Když se pustil do salámu, vzpomněl Janek na svou máru. Svět už neznám, tak usta hromu, zítra jdu rovnou domů. Jinže jak se spal a pil krčmář osla vyměnil. A když ráno Janek vstal, spěchal a nic nepoznal. Mámo, napeč koláče, máš zde si na boháče, lidi, koukněte se na to, z osla bude padat zlato. Přišlo ve tak modré strýc, třásli oslem a leni. Pak vypadl z oslíka, ne, to se neříká. Za takovou ostudu tě živit nebudu. Na všem Janek popletal, zase zpátky do světa. Přišel v ruce bez oběra, pod ní chlápu dřímá děda. Janek lezl na hrušku. Vyskoč z pytle obušku. Obušek do Janka buší, jdi z něj nevymlátí duši. Dědo, kachně toho čerta, hrušku koupil se tak neta a já ji tady hlídám, plete mu ti ještě přidám. Když ty hrušky hlídáte, to mi žádnou nedáte? Cizího se nesmí brát, myslím, že bys to měl znát. Musíš jít dát bez hrušek, ale dám ti obušek, třeba se ti někdy hodí. Zkus ním zajít do hospody. Hostinský se zlomil v pase. Zácný pane, píchnu prase, bude vám to stačit? Něco mě v žaludku tlačí, hlas to není, možná zlost, mám však na vás jednu přání. Schovejte mi do svítání, tenhle drácený vak, kruň to hlídá jako drak, ale nechte pytel všechny v klidu, hned ráno si pro něj přijdu a pak řeknu v obušku z pytle ven a vyplní se mi sen. Krčmář se usmál za zády. Já a hlídat poklady, bude můj, než přijde ten, hop obušku z pytle ven. Obušek slyšel ta slova, šup na záda krčmářova. Krčmář marně utíká. Vrať mi mého oslíka, obušek být nepřestane. Vrátím ti ho, zácný pane. Skončilo to spravedlivě, Janek měl oslíka v chlívě. A když krčmář přijde hosti, rozvolí ho všechny kosti. Mamka Janka nenaříká, stará se mu o oslíka. A Janek do světa šel znova. Vzpomněl na dědova slova, zahádce se rozum ztrácí, lepší je si najít práci. A kdo háje poctivost, má na světě práce dost. Slip on the lead,
máš mi volák, teď nové knuchlíky. Mísa jsou mrkvičkou, mísa jsou mrkvičkou, vrce na tyčku. Mísa jsou mrkvičkou, mísa jsou mrkvičkou, vrce na tyčku. Kolena, růžky a sní, Mikulák, žete na saní. Já náhodou radostí plesám a já sám, aspoň v duchu.
Jak já bych to jenom hernaj před, aby to vzal. Co je? To si ty desky ani nepřehraješ? Ano, ovšemže. Jak se když... Kde je vlastně gramofon? Ještě včera tu stál? Ale co pak gramofon? To si nevšímej, to jak si... V tom balíku je všechno, co máš rád, tati? Jo, ano. No, slavní mistři pěvci. Jo, no jo, ty já mám rád. No a symfonie? Ty taky. Ba dokonce jedna celá opera. Neříkej. No, ale bez předehry. Proč? Tam něco s tou praskla. Jo, taková. Já nezastírám. Ty desky nejsou úplně nové, ale přeci jsem si myslel, že to tvůro... Poslyš, Moonwise. A kde jsi na tohoto všechno vlastně vzal, když doma nemáme ani korunu? No, jsou jisté cesty, jak si v nenadálé nouzi opatřit ty prostředky. Cože? Ty jsi něco... Ne, ne, to není nic nečestného. No proto. Konečně, já jsem si taky připravil malé překvapení. Taky? No, počkej, nech se překvapit. Když jsi měla na lyžích minulou zimu takovou havárku. Ha, vzpomínáš? Jo, vzpomínám. Tak jsem ti něco pořídil, abys nemusel sedět doma. To budeš překvapenej. Těbrsk, mám takové tušení, takové velice neblahé tušení, co pak to za tímhle asi přinese. Tak abys věděl, hej, tady máš lyže. Taky nejsou úplně nový, ale ještě užiješ až. Lyže? Už je to tady. Tati, kde jsi vzal? No kde by? Obchodňáci. Půjčovně lodiček to asi nebylo. A za co? Když jsi říkal, že... No za co? Nech si takový otázky. Tam vzala snad tebe? No tak, ale abys věděl, dal jsem do bazaru ten starý gramofon a místo něho jsem ti tam vybral lyže. Nebo ti snad lyže z bazaru nejsou dost dobrý? Ty jsi tam dal gramofon do bazaru, tak to je teda náramný. Nože jo. To se ti tedy dokonale povedlo. To je dokonce velkolepý. Velkolepý. A proč? Protože já jsem zase v bazaru před lety přebývající holek lyžím, abych měl na desky pro tebe. Ha ha! Šmákote! Takže jsme předtím měli hole bez lyží a gramofon bez desek, a teď v rozměru máme desky bez gramofonu a lyže bez holí. Ha, ha. No to se tady vydovádíme. Ale to nevadí, tati. To přece vůbec nevadí. Hlavně, že si rozumíme. No ne? No samo sebou. A taky na tyhle ty Vánoce. Do smrti smrťoucí nezapomeneme. Thank you.
vaše dvě vřesky. Šupinku pro štěstí schovejte do dlaní, radost vám přinese, smutek prý zahání. V vánoční pohodě rozkrojete jablíčko, přeji vám ze srdce zdraví a štěstíčko. Hromady dárků, co srdce pohladí, rodinu, přátelé, co nikdy nezraní. Bohatství, klíček, ke štěstí, nádherné Vánoce i nový rok. Přejeme vám vše, co se špatně balí, to je klid, pohoda a zdraví. Svátku vánočních a vše nejlepší v novém roce.